Jsem rád, že tady je letos ještě větší účast, jako byla v loňském roce. Pořád se snažíme ten postřelmov nějak vylepšovat. Teď před námi stojí jeden velikánský úkol, který bych chtěl rád aspoň teda zahájit, což je výstavba nového fotbalového stadionu. Měl bych vám všem popřát, ať se vám tady dobře hraje, ať máte na postřelmově jenom ty krásné vzpomínky. A sportu zdar! Jsme tady nachystaní, jsme dokonce připraveni dělat další turnaje, protože vidím, že tady zájem v okolí je. Chceme tady minimálně ještě udělat takové šuperské turnaje a děláme tady turnaje i pro místní, takže rozvoj tady toho volejbalu myslím si tak je a to je myslím to, co nám tady jde. Jakmile to hrajete, běžte si ke skonku, ten, kdo prohraje, bude ke skonku pro další místek, aby mohl pískat a mohl pokračovat další zápas. Takže pokud mi můžete, tak bych mohl tak měl dodržet. Na kultu A se připraví Pegas a Hany. Na kultu B Velký Rum a Prostějov a na kult C Imbague a Miami. Děkuji. Jo. Takže tohle chceš. To nedá. To nedá. Thank you.
Třetí místo v černý trika Pegas sedí proti Čechovice B. Gratulujem, kluci, gratulujem. Děkuji, já se to poberu. Opava, sedmé místo. Gratulujem. Ne, ještě tady máme. No to ty seš? Stydíš jako. Díky. Šesté místo. Skudra tým. Páté místo Lamy. Gratulujem. Nejstarším hráčem dnešního turnaje Jarda z Rudy. Hráčem s nejkrásnějšími nohami podle dámského osazenstva je Fanča z Rudy. A je to smečař z Čechovic Tomáš Procházka. Za věrnost a aby měl dneska na čem spát, je Fido. A čtvrtí dneska jsou Čechovice. Třetí byli Pegas Setín.
Děkujeme. My nemáme tak velké auto. Já děkuju moc, pane. O tebe mě to těší. A druhé místo dnes získali Přerov. Tento putovní pohár, který domů získá až ten, kdo vyhraje po třetí, získává Rumo Trochovice! Uhraje dneska solidní výsledek, ať už to bude Ačko nebo Bčko teda. Opravdu cítím v kostech, že by klidně i ty reprezentanty mohly vyšvihnout.